Toto vše vypravují sami Egypťané. Nyní povím, co o té zemi vykládají jiní lidé a v čem se s nimi Egypťané shodují. Lecos však přidám i z vlastního pozorování. Když se Egypťané osvobodili po vládě kněze Hefajstova, rozdělili celý Egypt na 12 dílů a ustanovili si 12 králů, protože nedovedli nikdy žít bez krále. Tito králové se spojili vzájemnými sňatky a dohodli se, že se nebudou navzájem zbavovat vlády, ani nebudou bažit po tom, aby jeden měl více než druhý a že budou navzájem co nejvíce zachovávat přátelství. Tyto zásady si ustanovili a bedlivě je dodržovali proto, že se jim hned z počátku dostalo věštby, když nastoupili k vládě, že ten z nich, kdo vykoná úlitbu v Hefajstově chrámě z bronzové číše, se stane králem celého Egypta. Chodili totiž do všech chrámů společně. Usnesli se, že po sobě zanechají společný památník a jak se dohodli, dali postavit labyrint nedaleko nad jezerem Moiris, u města zvaného Město krokodýlů. Viděl jsem jej a nedostává se mi slov. Kdyby někdo sečetl stavby a umělecká díla po celém Řecku, ukázalo by se, že úhrn námahy a nákladu na ně je menší, než kolik bylo třeba na tento labyrint. A přece jsou chrámy v Efezu a na Sabu paměti hodné. I pyramidy byly nad pomyšlení veliké a každá z nich se vyrovnala mnohým i velikým stavbám řeckým. Labyrint však překonává i pyramidy. V labyrintu je 12 krytých dvoran s branami proti sobě navzájem. 6 je jich obráceno k severu, 6 k jihu a těsně na sebe navazují. Zvenčí je obklopuje společná zeď. V labyrintu jsou dva druhy místností, jednak podzemní, jednak nadzemní nad nimi. Na počet jejich 3000, po 15 stech obojího druhu. Nadzemní místnosti jsme sami viděli, protože jsme je prošli. A mluvíme o tom, protože jsme si je sami prohlédli. O podzemních místnostech však jsme se dozvěděli jen z rozhovorů. Egyptští dozorci nám je nechtěli za žádnou cenu ukázat. Pravili, že jsou tam uloženy rakve králů, kteří tento labyrint původně dali postavit, a posvátných krokodýlů. Proto tedy mluvíme o spodních místnostech jen z doslechu, ale horní místnosti, které jsou velkolepější než jakékoliv lidské dílo, jsme sami viděli. Vstupní brány do sálů a křivolaké zákruty ve dvoranách, všude pestře barevné, poskytovaly tisíceré divy těm, kdo putovali ze dvorany do místnosti, z místnosti do sloupových síní, ze sloupových síní do jiných sálů a z místností do dalších dvoran. Všude byl kamenný strop, stejně jako stěny. Po stěnách plno vytesaných obrazů. Kolem každé dvorany bylo sloupořadí z bílého mramoru, s kameny spojovanými co nejdokonaleji. U rohu, kde labyrint končí, stojí 40-sáhová pyramida, na které jsou vytesány veliké postavy. Vstup do ní byl vybudován pod zemí. I když je ten labyrint takový, ještě větším divem je takzvané Moirisovo jezero, u kterého je labyrint zbudován. Jeho obvod měří 3600 stadií, což je 60 schojnů, tedy stejná délka, jakou má egyptské mořské pobřeží. Jezero se táhne daleko k severu i k jihu a v místě, kde je nejhlubší, má hloubku 50 sáhů. Je na něm samotném jasně patrno, že je uděláno a vykopáno lidskou rukou, neboť přibližně uprostřed jezera stojí dvě pyramidy, které vyčnívají nad vodu, každá o 50 sáhů, a druhých 50 sáhů zasahují svou stavbou hluboko pod vodu. U obou stojí kamenný kolos, sedící na trůně. Tím způsobem jsou pyramidy vysoké 100 sáhů, kterýchto 100 sáhů se rovná jednomu stadiu o 6 pletrech. Počítáme-li sáh po 6 stopách nebo 4 lochtech a stopu po 4 pěstích nebo loket po 6 pěstích. Voda v jezeře není vodou pramenitou, neboť tamní krajina je úplně bez vody. Nýbrž přivádí se kanálem z Nilu. Po 6 měsíců teče z řeky do jezera a 6 měsíců zase z jezera do Nilu. Když vytéká z jezera ven, tehdy dává po 6 měsíců na výtěžku z rybolovu po jednom talentu stříbra denně do královského paláce. Když voda vtéká dovnitř, činí výtěžek jen 20 min. Domácí obyvatelé tvrdili také, že jezero má podzemní výtok do zálivu Sirtského v Libii. Výtok prý směřuje na západ do vnitrozemí,
podél hor nad Memfidou. Když jsem nikde neviděl odtamtud vykopané hromady zeminy, byl jsem na to zvědav a ptal jsem se lidí, kteří bydleli nejblíže u jezera, kde je vykopaná země nasypána. Oni mi pověděli, kam se odnášela, a snadno mě o tom přesvědčili. Věděl jsem totiž z vyprávění, že se něco podobného stalo v asyrském městě Ninive. Ninivský král Sardanapal měl veliké poklady uložené v podzemních pokladnicích a zloději si usmysleli, že je odnesou. Vyměřili si podzemní chodbu ze svého domu do královského paláce, kopali ji a hlínu, kterou vynášeli z výkopu, sypali, jakmile nastala noc, do řeky Tigridu, která teče u města Ninive. Až se jim podařilo jejich plán uskutečnit. Něco takového jsem slyšel, že se dálo při výkopu jezera v Egyptě, až na to, že se to nedělalo v noci, nýbrž ve dne. Egyptští kopáči nosili hlínu do Nilu, který ji přijímal a pochopitelně rozpouštěl. Takovým způsobem prý to jezero bylo vykopáno. 12 králů vládlo spravedlivě. Jednou konali oběť v chrámu Hefajstově a v poslední den slavnosti měli vykonat úlitbu. Velekněz jim přinesl zlaté číše, z nichž obvykle úlitby konali, ale zmýlil se v počtu. Místo 12 jich přinesl 11. Poslední v řadě stál Psamétichos a když neměl číši, vzal svou přilbici, která byla bronzová, nastavil ji a vykonal úlitbu. I ostatní králové nosili všichni přilbice a měli je tenkrát sebou. Psamétichos nastavil přilbici bez jakéhokoliv záludného úmyslu. Oni však v mysli spojili to, co Psamétichos učinil, s věštbou, které se jim dostalo, že se jediným králem Egypta stane ten z nich, který učiní úlitbu bronzovou číší. Pamatujíc se na věštbu, nepovažovali sice za správné Psamétycha zabít, neboť vyšetřováním zjistili, že tak neučinil úmyslně, ale rozhodli se, že ho zbaví většiny jeho moci a pošlou do vyhnanství do bažin, odkud nebude vycházet a nebude mít styky s ostatním Egyptem. Psamétichos byl už dříve v vyhnanství, když prchal před Aitiopem Sabakem, který zabil jeho otce Nekóna. Uprchl tenkrát do Sýrie. Když následkem svého snu Aitiop z Egypta odešel, přivedli Psamétycha zpátky ti z Egypťanů, kteří sídlí v kraji Sajském. Když potom královal, stihlo ho od 11 králů pro tu přilbici vyhnanství podruhé, vypudili ho do bažin. Byl si vědom toho, že mu ukřivdili, a rozhodl se, že se jim zapříkoří pomstí. Poslal do létiny věštírny v městě Buto, což je nejspolehlivější věštírna v Egyptě, a obdržel věštbu, že pomsta přijde z moře, až se objeví bronzoví muži. Psamétichos tomu ovšem hluboce nedůvěřoval, že by mu mohli na pomoc přijít bronzoví muži. Po nedlouhém čase však stihl nepříznivý osud jonské a karské muže, kteří vypluli za kořistí a zahnali je do Egypta. Když vystoupili na souš a byli oděni v bronzové zbroji, tu přišel kdosi z Egypťanů do bažin a podal Psamétichovi zprávu, že přišli z moře bronzoví muži, neboť neviděl předtím lidi oděné bronzovou zbrojí, a že pustoší krajinu. Psamétichos pochopil, že se věštba splňuje. Uzavřel s Jony a Káry přátelství a velikými sliby je přiměl k tomu, aby stáli na jeho straně. Když je získal, porazil ostatní krále za pomoci žoldnéřů a egyptských dobrovolníků. Psamétichos ovládl tedy celý Egypt. Dal v Memfidě postavit Hefajstovi vstupní nádvoří na jižní straně a pro Apise dal naproti nádvoří postavit dvorec, na kterém býka chovají, když se objeví. Dvorec je zvenčí obklopen sloupovým kolem dokola a je v něm plno uměleckých děl. Ve dvorci však stojí místo sloupů 12-loketní kolosy. Apisovi se řecky říká Epafos. Jónům a Kárům, kteří mu pomáhali, dal Psamétichos k obývání pozemky proti sobě navzájem. Mezi nimi teče Nil. Byly nazvány tábořištěm. To jim tedy dal a všechno ostatní, co jim slíbil. Přidělil k nim i egyptské chlapce, aby se naučili řeckému jazyku. Potomci těch, kdo se mu naučili, jsou dnes v Egyptě tlumočníky. Jónové a Kárové dlouhou dobu sídlili na vykázaných místech. Je to krajina u moře, kousek pod městem Bubastis, u Pelusijského ústí Nilu. Později je král Amasis odtamtud vystěhoval a usadil je v Memfidě,
protože si z nich udělal tělesnou stráž proti Egypťanům. Od té doby, co se usídlili v Egyptě, dozvídáme se my, Řekové, ze styku s nimi přesně, co se v Egyptě děje. A to všechno počínaje od krále Psamétycha i později. Byli to první lidé jiného jazyka, kteří se v Egyptě usídlili. V místech, ze kterých byli přesídleni, byla až do mých časů zařízení na vytahování lodí z vody na souš a trosky obydlí. Takovým způsobem se tedy Psamétychos zmocnil Egypta. O egyptské věštírně jsem se již mnohokrát zmiňoval a ještě o ní budu mluvit, protože stojí za to. Tato egyptská věštírna je chrám Létin ve velkém městě zbudovaném u sebenického ústí Nilu, kousek od moře proti proudu. Město, ve kterém ta věštírna je, se jmenuje Butó, jak jsem již dříve uvedl. V Butó je chrám Apolónův a Artemidin. Létin chrám, ve kterém je věštírna, je veliký a má vstupní síň vysokou 10 sáhů. Povím také, co mi z tamních pamětihodností připadalo jako největší div. V tomto posvátném obvodu stojí Létin chrám, vytesaný z jednoho kusu kamene, v celé výšce i šířce. Každá jeho stěna má výšku a šířku stejnou, 40 loket. Jako kryt střechy na něm leží další kámen, který tvoří čtyřlokatní vyčnívající římsu. Z toho důvodu se mi jeví chrám ze všech pozoruhodností v tomto posvátném obvodu jako nejpodivuhodnější. Na druhém místě je ostrov Chémis. Je v hlubokém a širokém jezeře vedle chrámů v Butó. Egypťané tvrdí, že je to ostrov plovoucí. Stojí na něm veliký chrám Apolónův se třemi oltáři a rostou tam četné palmy a jiné stromy ovocné i plané. Proč je ostrov Chémis plovoucí, vykládají Egypťané pověstí, že původně plovoucím nebyl a že na něm pobývala Léto, která patří mezi prvních 8 bohů, když prodlévala ve městě Butó, kde právě má věštírnu. Isis jí svěřila Apolóna a ona ho zachránila tím, že ho ukryla na ostrově, o něm se říká, že je plovoucí. Tyfón totiž přišel a prohledával celý svět, neboť chtěl najít syna Osirisova. Apolon a Artemis prý jsou děti Dionýsa a Isidy. A Léto byla jejich chůva a zachránkyně. Po egyptsku se Apolon jmenuje Oros, Deméter Isis a Artemis je Bubastis. Odnikud odinut, nežli z této pověsti, si vzal Aischylos, syn Euforionův, látku, o níž se zmíním. Učinil tak z dřívějších básníků pouze on. Zbásnil, že je Artemis dcerou Demétřinou. To prý byl důvod, proč se stal ostrov Chémis plovoucím. Egypťané to tak vypravují. Psamétychos královal v Egyptě 53 let, z toho 29 let obléhal veliké město v Sýrii, Azotos, až ho konečně dobil. Město Azotos odolávalo obležení nejdéle ze všech měst, o nichž víme. Psamétychos měl syna Nekóse a i ten se stal egyptským králem. Nekós začal budovat kanál vedoucí do Rudého moře. Průkop dokončil Peršan Dareios. Je dlouhý 4 dny plavby a byl vykopán tak široký, že jim mohou plout vedle sebe dvě válečné lodi poháněné vesly. Voda se do něho vede z Nilu, a to kousek nad městem Bubastis u arabského města Patumis. Kanál ústí do Rudého moře. Nejprve byla prokopána egyptská rovina na straně k Arábii. Nad rovinou se u Memfidy táhne pohoří, ve kterém jsou kamenolomy. Na úpatí tohoto pohoří vede kanál daleko směrem k východu, potom prochází roklemy a obrací se od pohoří směrem na jih do Arabského zálivu. Tudy lze nejsnáze a nejkratší cestou přejít od Severního moře k Jižnímu, kterému se také říká Rudé. Od pohoří Kasijského, které tvoří hranici mezi Egyptem a Sýrií, je k Arabskému zálivu přímou čarou 1000 stadií. Tudy je cesta nejkratší. Kanál je mnohem delší, protože se vine více zátočinami. Při jeho kopání za vlády krále Nekóse zahynulo 120 000 lidí. Nekós dal uprostřed kopání práce zastavit, protože se mu stala překážkou věštba, podle které prý pracuje pro Barbara. Barbary nazývají Egypťané všechny, kdo nejsou s nimi stejného jazyka. Když přestal s budováním kanálu, dal se Nekós do válčení. Stavěly se válečné lodi, jak u moře Severního, tak i u Rudého. Tehdejší loděnice je vidět ještě dnes.
Lodí používal Nekos, když bylo třeba. Se Syřany se srazil na souši u Magdolu a porazil je. Po bitvě dobil velikého syrského města Kaditis. Oděv, který měl na sobě, když to vykonal, obětoval Apollónovi, poslal jej do Branchidai v území Miléckém. Po 11leté vládě zemřel, odevzdav království svému synu Psamiovi. Když byl Psamis králem v Egyptě, přišli k němu mužové z Élidy, kteří se vychloubali, že ze všech lidí nejlépe a nejspravedlivěji uspořádali olympijské hry. Domnívali se, že ani Egypťané, kteří jsou nejmoudřejší z lidí, nevynalezli nic, co by se tomu vyrovnalo. Když dorazili do Egypta, pověděli Éličtí, proč přišli. Na to dal král svolat ty z Egypťanů, o nich se říkalo, že jsou nejmoudřejší. Jakmile se Egypťané sešli, vyptávali se Éličtích na všechno, co je třeba při pořádání her vykonat. Éličtí to všechno vylíčili a prohlásili, že přišli proto, aby zjistili, zda by dovedli Egypťané vymyslet nějaký ještě spravedlivější pořádek. Egypťané se poradili a zeptali se Éličtích, zda se jejich spoluobčané her zúčastňují. Oni odpověděli, že jak od nich, tak i z ostatních Řeků se her může zúčastnit bez rozdílu, kdokoliv chce. Na to Egypťané prohlásili, že se tímto ustanovením Éličtí zcela minuli se spravedlivostí. Není prý totiž prostředku, jak zabránit tomu, aby svému spoluobčanu jako účastníku závodu nenadržovali a tím cizince nepoškozovali. Chtějí-li i tuto věc uspořádat spravedlivě a přišli kvůli tomu do Egypta, tedy Egypťané Éličtím radí, aby pořádali hry pro cizí závodníky a aby nebylo dovoleno her se zúčastnit nikomu z Éličtích. Takovou věc navrhli Éličtím Egypťané.